Čauky mňouky na zdar lidi, vítám vás u Petury Crash Bandicoot Insane Trilogy a minulé šílenost. Došli jsme na takový osudný místo, ale teďko pozor, hádejte kolik bylo schválených životů. No tak, 13 řekněme. Ha, depa, omyl. A jo, vy to zase prvidíte. Jo, 49. A jak se mi to sakra povedlo, to si asi říkáte. Depa, nehrála jsem celou hru od začátku a nebyla jsem tak šikovná, aby se mi to povedlo. Prostě jednoduše. V tuto úrovni si najdete nějaký místo, kde vám přelítávají ty netopíři. Pak do nich skočíte, odspinujete to, což vám dá teda fakt hodně velký množství mank a můžete na tom pěkně vydělat a pěkně si nahrabat ty životy, takže tím pádem vás nemůže nic zastavit, i kdyby trakaře padaly. Jo, ale když vám to nepůjde, tak to radši nedělejte, protože pak to vezme opačný efekt. Ještě to dojedu na ten 50. a jdu dál. A navíc, kdyby něco, když tak si to vždycky můžu doplnit. No, teď čekám, až to spadne. A takhle prostě, jednoduše. Počkáte, vyskočíte a odspinujete. A fakt to leze rychle, už máme 23. 32 hezky. 41. No já to musím hlásit takhle, když to je zase nějak blbě vyštelovaný, že vy prostě úplně nahoru nevidíte. 59. 68. Už se to blíží k té stovce pěkně. A pic, máme 50. život. Ježišmarja. 50. život je mi ale celkem na prdyš. Víte co? Když jsem to pokonila, to jsem tam ani nevezla. Pohodička. To si můžeme zase doplnit v pohodičce. Tyjo, 50 životů. To by se mi v životě nepoštěstilo, fakt prostě v životě. Kdybych na to nepřišla. Já vás za to, že jsem zase jediný člověk, co na to přišel. To už je druhý takový hack, kterým si to prostě můžete hru usnadnit. Nejdy se mi povedlo obechcat žáby a čaroděje a teď tady v pohodičce krásně využila netopíry. Takže když potřebujete životy, a proč tam vždycky nedoskočím? Takže jo, dokud tam neskočím, tak to budu prostě dělat, takže si furt budu doplňovat ten 50. život, teď jsme furt na tom stejně. Hele, neberte to, říkám, jako nějaký podvod, protože říkám, když to v té hře je, když to můžete udělat, tak to vlastně podvod není. Ty jde jenom na to, o to, no na to přijde, a kdo ne. A k tomu zejstřejšímu videu. Mělo by teda jakože, teda mělo vyjít zítra. Ale ono zítra asi nevyjde, protože mě zase napadly nějaký věci, jak bych to mohla vylepšit. Jako natočím ho zítra, to jako jo. Ale říkám to zpracovávání, než se to tam vůbec celý dá, než se to celý exportuje a ten si krámy prostě okolo. Tak se to vypinou, to fakt jako bude šílenost. No, bez vás, super. A máme 50 životů. Já si vezu co nejvíc ke stěm, mě to když tak neodstrčilo. Ježišmarja, já vezu mezi to nějak. Klídku, životu mám, aleluja.
Prostě až tam zalezou obě dvě. Takhle ne, tam není mezera mezi tím. To fakt nevím, jestli mi to jako pomůže ty životy. Pojď, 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 no, bezva, bezva. Teď musíme přidat ve spot. Ne, to nevyšlo. Super. Ne, ne, to jsem to pokonila, po ten kámen šutrák pitomej. V klidu, uklidni se. Já možná právě proto, jak mám těch životů hodně, tak mi to právě žene nějak dopředu. Nežen se tak dopředu, zpomal. A do prostředka. Bezva, mám další. Ty krásu mizera, jeden zatracenej, že tam schodil. Ha! Tak já ty šutráky nesnáším přímo. No, tak takhle. Checkpoint, pojď, pojď, pojď. A netopír, ty se nám hodně. Kdo by to řekl, že se nám netopíři budou takto pěkně hodit? Zase život si dám pěkně. No. A teď hele, teď nám přibylo další dva, takže budeme mít 44 a zase to půjde po nadrátkách. A tu ten bonusový level je fakt šílený. Hele, říkám, radši to fakt nebudu dávat celý, protože by se mi fakt mohlo vymstít a dělal bych to fakt furt dokola. A pak říkám, máte se na co těšit na to video, které vám furt mluvím o tom slibovaným, co zítra hodlám dělat. Tak říkám, fakt šílenost, fakt jako, fakt. Sám jsem si říkal takový to, nejdřív prej, já to nezvládnu a pak to zvládneš, vy to přece chceš psinu, ne? No, zatraceně, tam živu, tak já ho ani nedošáhnu. No hlavně, že je tam maska, co? Ten ale tvrdne jako mrtvýmu zimu. Hej! Já tam má proto mám doskočit. Jej, sakra! A tam jsem viděl, že už je konec. Já vám můžeme říct, že bez těch životů bych už zase jela od začátku. Tak. Ne, tady ještě teda není konec. A tam už jo. Jo, bez vás. No ty kráso.
Je! Ty, ty on na mě spadlo méně krabic než na Portyho, super! No jo, ty jsi si taky cheatovala na životy, tak to byla nějak blbá úplně, tak jako není moc dílu, tak jako, že já bych moc já sám, ale jenom nebo dvě krabice. Temple Ruins, co pak to bude? A depade pán, my bychom málem zapomněli na druhý a třetí díl a vzhledem k tomu, že jsme tady dělali ty dvě úrovně, tak aby se nám to vyrovnalo, tak musíme dělat dvě ve dvojice a dvě ve trojice, takže si nějaká jednička ještě krapet počká. A říkám, byl to fakt dobrý nápad si ty životy takhle načítovat takzvaně. Tak, Air Clash, co pak to bude? Já myslím, že to bude něco s těma hrochama, akorát, že těším. No, přesně. A, tak mám jenom dva životy. No tak počkej, že to přijde před šumák. Vždyť já se tam vůbec nemůžu trefit. No mi totiž běží nějak hrozně rychle. Nechci říkat, Crash běží furt stejně. Nebo něco. Nebo se začal časem zrychlovat, já fakt nevím teď to. A to bude vrně zase nějaký vtip, když mi to nejde. Nesnažím tu jezdící plošiny. Ještě takový pidi midi. Hej, když jsem tam jako byla, ale... A co jde u ten život? Haló? Já zvykám, že mám mít vždycky jde u ten život a ty tam nebyl. Jako hej. Nehejuj tady a hraj, prosím tě. To jako hej, by si taky mohla odpustit. Kam se sakra ženeš, ženská? Já nevím. Já se ženu, protože toho chci stínout co nejvíc. Já bych asi byla ráda, aby se to obtočilo, jak jsem říkala, to se mi tak hned neobtočí. Zítra dělám tam ten krám. Ano, musím podstoupit fakticky hodně velkou oběť, aby to tam fakt páslo do toho. A já si budu připravit jako v jiné kůži. A musí to být autentický. Jo, to se pak ukáže, jaká je Ina Depp dobrá herečka. Tak se ukáž, jo? A říkám, jak si někdy prostě vymyslím takovou věc. Jako co pak o to? Vymyslet. Jenomže já jsem ještě vás o tom informovala, takže už nemůžu couvnout. Jo, ty tady skáču s těma světýlkama. To já jsem tady! To já jsem koukám nějakou mluvila, ani nevím, že jsem tady vůbec. No, hezky. Je, ty holuby na váhy. Ty krásu. Tak si bedínku. Ježišmarja. No sakra. Já! Ale je tam nitro! Ona je tam nitro! Ty krása, ona je tam nitro. Tak to nedopadne dobře. To je mi jasně rovnou.
Už jsem sakra, musí být to nitro. Božíčku svatýho. Kně tu prokličku, tady jak? Do prostředka se trefit, ano. Neříkám, neřím, že něco napadne. A pak takový to vůbec není špatný nápad. O den pozdě, já to nedám. Protože když si já někdy vymyslím takovou kravinu. A pak si připadám úplně tak trapně při to. Ty jo, prosím tebe, hele, ty už si udělal v životě tolik trapných věcí, že ty tohle něco nemůže vůbec zaskočit. Ale já vím, že mě to zaskakuje. A pak si říkám, prosím tebe, lidi se v tuto době potřebují pobavit, tak neříkej, že to nedáš. Nemohli byste mi dát masku, to by mě jako teď fakt dost bodla. Jau. Říkám, do té doby to sedu pro kličku a to bude v pohodě, ale pak tamhle jste šílenost, že to fakt nevím. A já už si to zase užívám. Jo, jak máme za sebou první level, tak už to... No tak, tak už je to lepší vždycky. Ne level, ale... Díl. No, tak teď nebo nikdy. Asi spíš nikdy. A zase kdo ví, možná se stane zázrak. No, teď mě to zachránilo, teď mě to přidalo ještě jednu možnost. Já se snažím prokličkovat do prostředí, protože se to tam vždycky tak blbě řídí. Jo, tak vás když tak připravu, že to bude šílenost, co video prostě. Ano, neptejte se snad jaký. Vy to tady o tom mluvím celou dobu. Ty jo, a celou dobu se mi to nevedlo. Pod nohama mi to zmizelo. A tam byl otevřenče. No, to je hezký. Překonáme jednu věc a zastaví mě druhá. No a ty zase, jednou se to povede a po druhý si to nepovede. Já už to zase tuším. Jo, říkám, takovouhle oběť, já hodlám podstoupit. Říkám, že si to vychutnám teďko, ten dnešek, dokud to nebudu muset dělat, a pak to já vlezu před kameru. Odkecám to, pak sebou drbnu, to pak pochopíte, jak jsem myslel, že sebou drbnu. Evo, vám to myslím dojde podle to těch úvodních titulek, už jenom podle toho názvu, o co tady vůbec půjde. Takže se ani tak možná nebudete dělat, co to tam vyvádí. Čekám, čekám. Zase, těžší než se zdá, no to fakt jako vůbec nevypadá těžce, ale vůbec jako fakt. Jako Crashy můžeš přesně zespoň vydávat ty zvuky. Já jsem si fakt jako nikdy předtím, když jsem se utopila, nevšimla, že to dělám, on to začal dělat až od té chvíle. Kdy byl Ripperdů v prvním díle. Nebo jsem jako nějak moc nepadala, ani nevím, že to dělá celou dobu. Tohle je fakt jako drtivá porážka v herním světě. Tam taky skáčou přes různý ty krámy.
Říkám, bejtá v Americe, tak bych do té drtivé porážky prostě šla. A co pak o to, že bych skončila hned v prvním kole a že bych se vyflákala úplně nehorázně. A stálo by to za to. Jo, tak mě tak napadlo. Mě zajímalo, jestli pak existují doopravdy ty herní stránky GameZone. No, teď mi zachránila jedině ta maska zase. Nebo jestli je to jenom taková ta moje vymyšlená nějak tak, že by nějaký mohli být a přitom jestli. Nevadí, ještě to zkusíme. Čekám. To jsem zvědavá, jak se dostaneme pak tam. A teď se aspoň můžeme nahrávat voty. No tak dobrá, no. Hele, jak jde mám kostky, jako... To se mi jako zdá celkem... Bonusový level na... Ne. Já to tam nevyskáč. Říká si něco. Jestli to náhodou dá celkem dobře. No tak se asi... Teď se někdo zbláznil. Já ten život potřebuju! Nemůžu to jen tak nechat být! Jaký boblouk to bude chtít? To mě tady prostě dokážou úplně vyděsit. Já se myslím něčeho, že to nezvládnu spíš, ne? Že se bojím jako nějaký, nevím čeho. Musíme pořádně vyskočit. Furt mi skáče nějak málo. Spíš bych řekla každou chvíli ještě míň. Tak, ono to fakt nepachá. No a ono mi to nějak prostě... No tak budeme doufat, že se nám nic netento. Sakra, mrcha jedna. Já diamant. Teď jsem se točila. Asi jsem tam měla zůstat, co? Tyjo, pošou, páváme se pořád kupředu a furt to děláme od znova. Tak dobře, cílem tuto videa je dohrát tu ten level. I když nevím. Zkusíme to, trochu nějaký víry v sebe, jo v sebe, ne v Boha, to by něco tam nahoře muselo být, aby to šlo. Prej, tady už ani modlení nepomůže. Ty krásu, proč skáču tak na kraj, já mám vždycky akorát kliku, že to... A teď máme masku, takže můžeme být v cejku, takže kdyby jsme to pokazili, nám se nic nestane. Odskáže to jenom ta maska a pořád ji ještě budeme mít, protože ji máme na dvakrát posílenou. Mám jich tady. Na bombu věla. Já si tu masku musím šetřit na tu... Víte na co? Na tu masožravku.
Ježišmarja. Voze. Ty to spadlo dolů. Já pak nevím, kde je správné. Nemohlo by to být věčný. No a to jsem přišel ještě o masku a o všechno. No tak to už fakt nedám. Protože nemám čas ani na první. To, jak jsem se ještě vrátila zpátky. No, teď se mi potopil hroch bezva. Hej, ty mrcho! Tak ho nemůžu přejít ani ji roztočit. Prostě zkrátka ještě nevíme, jak na ní. No to je poslední šance. A nesměl bych to poklonit hned tady. Jo, mořecký potůček. Mořecký vodopád, takže jo. Jinak je to pěkný prostředí samozřejmě, ale může být i dost hrozný. No hezky, teď si to ještě tento pokonila s rybama, teď by si to musela tady dát. To já jinak nevím, jestli dám nějak prostě tu masožravku bez té masky, pak jako nevím. Tak aspoň schrámím nějaký bedny nebo něco. Okej, okay. Ups, dávám tu druhou kašu. Proč se to nemůžu pořádně dostat? No, teď jsem měla fakt kliku, že mi ta maska zůstala. Bezva, bezva, jedu dál. No, bezva, bezva, super, super. To je zase, o ježišmar, tohle nevypadá, tohle vůbec nevypadá. No, dělám moc velký skoky, a co pa je to tam? Tam je nějaká, nevím co, tam byla nějaká lepka. To nevím, jestli bude něco dobrýho. A ty jsem ještě uskočila. A teď mám další život. No tam prostě skáču moc vehementně. Měl bych se zastavit na chvíli na to. Jak pak to mám udělat, když mě honím čas? Já teď právě nemůžu moc čekat. No, on ještě není konec stejně jen tak.